se. Počkejte mi brzo, stop. Co děláš? Úplně celýho. Jo. Neklepej. Počkej, a ty jsi co? Ty jsi to světle, jo? Já jsem světlo tvého života. Přijde za otcem 5letý synáček a ptá se. Co je politika? Jak bych ti to jen vysvětlil? Podívej se, to je jako u nás doma. Já jsem kapitalismus. Já vydělávám peníze a nosím je domů. Maminka, to je vláda. Ta mi peníze vezme, něco si nechá a zbytek rozdělí podle svého uvážení. Naše služebná, to je dělnická třída. Ta pracuje a my jí za to platíme. Dědeček, to jsou odbory. Ten dává pozor, aby dělnická třída nebyla vykořisťována. Ty sám si lid. Pro tebe to všichni děláme. A tvůj malý roční bratříček, tak to je naše společná budoucnost. Rozumíš tomu? Chlapeček se dlouze zamyslí a pak řekne. Zatím ještě nevím. Nechám si to projít přes noc hlavou. V noci se probudí zápachem, protože jeho malý bratříček... Stop! V noci se probudí zápachem, protože jeho malý bratříček... Stop! V noci se probudí zápachem, protože jeho malý bratříček se pokaká. Tak mám to přečíst já. Ještě jednou. Stop. V noci se probudí zápachem, protože jeho malý bratříček se pokakal. Zajde tedy do pokoje rodičů. Tam spí jeho maminka a nejde probudit. Chlapec tedy jde do pokoje služky a tam vidí tatínka, jak si to se služebnou právě hezky užívá. Ani jeden si malé postavičky nevšimne. Chlapeček se... Co to je? Stop. Chlapeček se smutně pootočí a za rohem... Stop. Chlapeček se smutně otočí a za rohem uvidí dědečka, jak se zájmem pozoruje tatínka se služebnou. Ani dědeček si ho nevšimne. Chlapeček se rozpláče a jde si lehnout. Ráno se ho tatínek ale ptá. Tak už víš, co je to politika? Chlapec smutně odpoví. Už to vím, ale je to trochu jinak, než jsi mi říkal včera. A jak, prosím tě? No, kapitalismus zneužívá dělnickou třídu. Odbory tomu jen nečinně přihlížejí, zatímco vláda tvrdě spí. Lid je všemi ignorován a... Stop. Jo. A naše společná budoucnost leží ve sračkách. Jo, Konec.